Inspektor televize Nova dnes vyzkoušel další z vašich receptů a dnes opět nebude o překvapení nouze. Jedná se totiž o oblíbenou pochoutku, a sice obalovaný sýr neboli smažák. Vladislav Hruška se ho ale rozhodl připravit v populárním hrnečku bez smažení zbytečných tuků, halt nádobí a za neuvěřitelných 5 minut. No tak na úvod takhle válela o víkendu v kuchyni teprve 4letá Anička. A co pak, že to bude dobrého, Ani? Pořádně to domotat až do konce, potočit ho. Loupáky. No a co dnes? Taky vás občas přepadne, samozřejmě hlavně v práci, nepřekonatelná chuť na smažák. Ale prostě nemáte čas na jeho přípravu, anebo se nechcete patlat s tím trojobalem hladká mouka, vajíčko a strouhanka. Tak pak pro vás mám řešení. Smažák za 5 minut srdničku. No a cože k tomu zázraku budeme potřebovat? Tak samozřejmě základem je ten hrníček, pak 10 deka tvrdého sýra, jedno vejce, máslo nebo nějaký tuk na vymazání a trochu strouhanky. No a začneme tím, že si třeba řádně vymažeme hrneček. A vysypeme strouhankou. Tak asi takhle by to mělo nějak vypadat. No a teď jdeme zlehka strouhačku tvrdého sýra a u toho si klidně můžeme kontrolovat poštu. Sýr si pak rozdělíme na polovinu a tu jednu šoupneme hned do hrníčku. A mezi tím si rozkvetneme jedno vajíčko, rozkvedláme a šup s ním do hrníčku. No a není to žádná věda, přikryjeme zbytkem sýru. No a nakonec zaprášíme strouhankou. No a hrníčkový polotovar teď šoupneme do mikrovlnky na 5 minut, ten nejvyšší stupeň. No a po 5 minutách ještě minutu necháme v klidu dojít. No a teď už vyklopíme jen jako bábovku. Celý recept a postup ostatně jako všechny ostatní najdete na TN.cz. No a teď už jenom rozdobíme, celou kancelář pěkně provoníme, s nikým se nedělíme, no a popřejeme dobrou chuť.